Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Buddha Spirit. Já už tady mám připravené karty jak nahoře, tak dole. No a protože Buddha Spirit je o cestě moudrosti, tak se podíváme, čím máme tu svoji cestu promoudřit. Já si tady budu chvíli míchat karty a uvidíme, která. A, která se obrátila, tak jo. Máme tady tuhle kartičku Mikrokosmos. Takže, skutečně jde o nás, o náš svět uvnitř nás. A princip dole, já se na to podívám, ty jako Mikrokosmos. Takže to je o tom, že my vlastně moc dobře víme, že jsme tím Mikrokosmem. Že to, co se děje uvnitř nás, se pak určitým způsobem, nějakým způsobem realizuje navenek. Princip nahoře, vesmír v tobě. A uvnitř nás se odráží ten vesmír vnější a náš svět, naše galaxie, to, co se v ní děje. Podstata bytí, to je to, co vzniká spojením těch dvou energií, které jsou si velmi podobné. Já si uvědomuji, co se děje nahoře, to se děje uvnitř mě a to mi pomáhá jít do větší hloubky. Takže vlastně já v té kartě cítím pro tentokrát hloubku, ve které můžeme přirozeně být a ve které dostáváme odpovědi na naše otázky, které máme ohledně svého světa. Ať mě v tom světě trápí cokoliv. Může mě trápit můj vztah, může mě trápit situace v práci, může mě trápit, ale já hovořím o trápení. Ale to ještě nutně neznamená, že všichni z vás prožívají nějaké trápení. A konec konců vy můžete mít vyladěný život a může vám v té hloubce, ve které jste, přijít i nějaká doplňková informace k potvrzení vaší cesty. Že to není jenom o trápení, to jenom jsem tak jako já navyklý hledat pořád někde nějaký problém, tak to neberte tak, že vám je podsouvám. No a Mikrokosmos je i jako výsledek. Takže, o co vlastně jde? Mikrokosmos je syntézou toho všeho. Jde o to ještě víc prozkoumat ten náš vnitřní svět, co se v něm všechno odehrává. Chodí mi neposuzovat svůj vnitřní svět. Neposuzovat ve smyslu ani ho neporovnávat se světem někoho druhého. Já když teď tu kartu držím v ruce, tak mi chodí, že si někdy připadám až jako příliš přecitlivě. Ve smyslu, že někdo má tendenci, ku příkladu, něco vyvrátit to, co dělám. Jo? A ten můj mikrokosmos už je tak utvořený, že mám dojem, že všechno, co se uvnitř mě děje, se děje v srdci. A tedy potom, když ten člověk má dojem, že mi musí něco vyvrátit, tak vlastně vyvrací moji vnitřní pravdu. Možná to teď ale není o tom nechat si tu vnitřní pravdu vyvrátit. A možná to není ani o tom tu vnitřní pravdu někomu sdělovat. Nebo jít do nějaké konfrontace. A ještě teď, když to říkám, tak si uvědomuju, že někdy, když třeba ležím v posteli večer, jako kdybych svoji vnitřní pravdu konfrontoval s vnějším nepřítelem, který jako napadá. S nějakou autoritou. A to je to, kdy říkám, že není důležité
porovnávat svůj mikrokosmos s mikrokosmem někoho jiného. Že vlastně můžou být spolu. Ty dva světy, jako vedle sebe. Nezávisle na sobě. A zkuste pozorovat, když jsme tady u toho mikrokosmu, jestli náhodou někdy nekonfrontujete svoji vnitřní pravdu uvnitř svého vnitřního světa s nějakou autoritou. A v momentě, kdy se to bude dít, tak se jenom zastavte, jenom to pozorujte a zkuste poodstoupit. Aby to bylo, že se ty plochy těch dvou mikrokosmů a přestanou třít, ale že v podstatě jsou vedle sebe. Ani mi tam nechodí, že by se měly prolínat. Ani mi nechodí, že by se měly obohacovat, protože se také říká, nebo já jsem to tak slyšel, že tím, že se můj svět potkává se světem někoho jiného, tak se vlastně vybrušuje ten můj svět, získává nějakou konkrétnější formu, obohacuje můj svět toho druhého a ten druhý svět zase obohacuje mě. Teď mi přijde, že to není to ono. Chodí mi pod touto kartou také ticho, že můžu být v tichu se svým světem. Můj svět může existovat a nemusí být vidět. Nemusím ho sdělovat, nemusím ho komunikovat, nemusím ho vysvětlovat. Můžu takhle jako jenom udělat, když se mě někdo na něco zeptá. Když se ptá po mém světě vnitřním. Něco ve smyslu, že odpověď pro tebe tady není. A není tady vlastně ani žádná reakce. Tak co dál? A chodí mi tam ty tři bílé útvary, které podle mě teď zastupují více světů. A jak je vidět, tak si tam tak jako vegetí vedle sebe. Něco jako, že můžu být nebo pobývat s člověkem, který má úplně jiný pohled na svět než já, v jedné místnosti a můžeme vlastně spolu jenom odpočívat. Vlastně nemusíme mít na stole vyložené zbraně a nemusíme ty světy vůbec konfrontovat a je to v pořádku. A je to v pořádku. A ten třetí má také nějaký svůj svět a může k někomu inklinovat, jako tady vidíme tu spodní, která inklinuje k té jedné, ale přesto i to je v pořádku a pro mě to nemusí být vůbec ohrožující, že jsou vedle mě ku příkladu dva, kteří to mají úplně jinak. Já jsem si jistý ohledně svého směřování a to je ta vlastně otázka, kterou já si můžu pokládat. Jako, kam vedou mé další kroky? Nebo je tohle ta správná cesta, kterou mám jít? Můžeme chodit spoustu informací ve snech, ku příkladu. Nebo skrze mou intuici. A já si jenom vždycky můžu pokynout hlavou. Jo. Super. Takže takhle jednoduše. Takhle jednoduše. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.